se na Kiku mám z jednoho saba třikrát víc korun než na Twitchi. Tak to jsou dobrý počty, no, ty nebyla. Co? Třikrát víc? Na no. Twitchi dostáváš nejde za piču, 30%, vole, jako. No ale tak tam stojí 150, že jo? Haló! No? Tam je dračí, vole! Tupá mrtko. Měla smysl, co má lež do piči. Ježiš, čiju ti do huby, vole. Jo, je tak, vole, do píči, samečku. Aha! Maše? Do píčo, a já jsem v Mexiku, nebo co do píči? Já nemám matro, co mám dělat? Co mám dělat, když nemám matro? Sam vole, čura. Však to nevadí z kreakce. No se ani na Twitche. Já nechápu, proč tohle všichni prostě myslí. Dosa na Twitchi, když neřekneš N-word, ale řekne to někdo jiný na tom streamu, tak dosa za to ban nemáš, ty pičo. A tohle tady to vole hodně dlouho, vole, tady ta sračka. No, to je dosa celou dobu, vole. No ale že dlouho koluje ta pičovina, že když ti to je dodropné, dostaneš ban, vole. Hm, přece jsou retardi. Mě to říkal, tyhle, tak to je u píči. Já jsem nic neřekl hlavně. A hlavně já jsem černý, já můžu. No, to je pravda, no. Yo, Twitch, chill. I got BBC. No, trenér, jsi náhodou Davey supporter, proč mě vůbec píšeš do chatu? Hej, sladu mu do boxu. Ne! Spoiler. Au, ne! Mám tě. Mě by lešel málem do holoby, vole. Máš tady splashe, vole. Nevím kolik, ale nějaký tam jsou. Jako měl jsem gečko, na pistolku měl, oba. Co dělá? Já jsem tady dělal profi drop, vole. Profi víta. Udělal jsi profi drop? Já si pamatuju, jak dřív Alkano měl víta, my jsme se smáli. Tohle celé tělo jsem těžkýho, vole, to nechápu. A je to ganja? Čau, Spectre. Tak už to bal. Čau, Hopi. Tak tady máme dobrý, ha? Prej v pátek má být new season. Tam co všichni ptáš, jak ten oznámený už dávno do píči. 10. v noci, vole. Co škola? Tenhle týden posmorfená jak zmrtý píče. A já budu mít prázdniny, ale už se mi tam ani zítra jít nechce, ale v dubnu plánu chybě celý měsíc, takže... To jsou týpce, smolte! Nemůžu vejsnout hodiny. Čau, Letxo. Tak mi neříkej, nejsem tvůj fotr. Tady je! Kde jsou? Kde jsou? Mitrandir! Kámo, jdi do píči, ty zasraná zločinecká. Ještě nikdo tady byl, vole. No však tam byl za stromem, vole, ale já nevím, co jo, tady je do píči, kámo. Já ho minul! Dej, vole, co je to? Píči, on to se zastaví. Já tak bude alko, no, ty debil. To je prostě, bude dávat dva. Šido. Já to bude židům, vole, skoro nevím. Počkej, hej. Ano, řekl jsi, slyšel jsi mě dobře, židům. Studuju IT. Studuješ prestižní obor, vole. To jsou maturity, vole, přijímačky a velikonoční prázdniny. Takže jdu do píče, vole. To bude strašný grind, vole, na kiku. Ale bude grind něčeho jinýho. Někdo mě na kliku bude zachránit, nebude svanky. 50? Pojď tam nahoře.
Mazar, gold, vole. Dodáku. Ohoho, Merry Christmas. Kde? Jede dole, ne? Jo, jde. Pomalej, kamaráde. Píča jsem omysl. Edwarda. Jako number, vole, co se jmenoval? Jo. Officer. Neeee. Co mě zaskočilo. No tak ty jdeš ty buzno, vole. Dad. Jdu všechno, jo. Máme na nezvedle. Víš, jak jsem řekl, vole, starče. Dám big. Už letí. Stav, stav, drž, box. Mám tě, bro. Ale vole, pičo. Se nádherný, píčena. Kolik měl splashu do píče, šum na to, vole, kolik tady je. Ne, mám vole, 6. Měl 6, 12, měl 16 splashu, ty pičo. What the fuck, bro? Tak to nechápu, vole, vy, ale to je jinde, prostě. Chce nevyžít, vole. Hej, tady je týpek! Tak se s ním poraď, vole, však máš 1000 jednej. To jsou dva, ale. Krekla jeden. Nepřehání to, zase s těma jde tama. Tak jsou u sebe v boxu. To je kokot. Ne, on ti vlezl do boxu, já jsem to nevšim. Aha, dobrý jeden den, ale já taky. Oj, budu bude, bude, židovská pičo. Hej! No! Co jsi tam řekl? What's your name? Já jsem si splashe pocou, dobrá. Nevím, vole, pičo, o můj bože, tam, ale to štípe, to štípe, to štípe. Dělej, ty jsi vzal! To jsou další. Já mám, jdeme, jdem. To štípe, to štípe. Tady vpravo týpci, vole, ježiš, já jsi vyhodí. Kde je vpravo? Tady za kopcem. Tady, no, to. Ježiš, to kde jsi, vole. U teda dobře vyhodí, jo. Pojď jim dozad, vole. Ale schov sem, ať tě nevšimnou. Jo, jo, já budu hrát na schovku, pičo. Už tě viděli, vole. Ty pičo, fakt? Kámo, co mi dal prostě. Jo, to ty robíš ty tvoje. Ježiš, to byl dobře vykurvený žip. Dobře vykurvený co? Žip. Kámo, ty píčo si. Ty jsi malá, vole, to není. Jo, za to není ban, říká týpek, vole, který... zlobí, vole. Never ever... Ale... Jenom přistál jsem dolů. Kamo, baví ho střílet jedny schody, vole, co to je zase za kokota? Deplajna! A kde má kamoce deplajňák? Nevím. Dobrý, vole, sleduj. Pičo, tam skoč na toho trapeha, ty pičo, na buzeranta vyjebanýho. To mi dál do píči, ale ne. Kamo, to jdi do píči, leže tady s tím. Za tebou. 70. Hej, vidím, píčo, zabij ho. A, u mě! Stop! Ale! Vamos. A, mám díl za pravou chvíli. No, tak to, vole, nebudu se vyjadřovat.
nás podkopávají. To píči jsem pojebal. A! Já nevím, kde se ani byla. Dola. Tam barák. Dobrý, pokud jsem jim pad. Tak čekej, vole, no. Počkej, ryba dává 40. To píči, kurva, jsem hovne. A! Dobrý, žiju. $20! Ježiši Maria, zase víc než buzba. No, jako kolik z nich vyžral, kámo, ty.